Čau, zdravím vás u dalšího videa kouzelnického kanálu Dave & Petr. A dneska to bude ne falešní míchání, ale kontrola karty. Dost lidi tady se zaměňují s falešným mícháním, ale přitom to falešné míchání není. Vlastně kontrola karty znamená to, že když před divákem budete míchat balíček, budete si muset stále hlídat jednu jedinou kartu v balíčku. Zbytek vás vlastně nezajímá, nic se může zamíchat, ale vy potřebujete hlídat jednu kartu. Můžete si samozřejmě upravit a praktikovat to, že si budete hlídat dvě karty, tři karty. Dá se to, ale už je to malinko složitější. Kontrolu karty si ukážeme na overhand shuffle, který už jsem ukazoval na našem kanále. Pokud jsi ho ještě neviděl nebo nevíš, co to je overhand shuffle, klikni tady, se teď ukáže karta nebo dole dám podcast pod video. Dobře, takže pro ukázku použiju tohle pikové ESO, které vlastně budu v průběhu míchání celou dobu kontrolovat. Zamíchám balíček ještě jednou a do třetice všeho dobrého. Tak. Balíček je zamíchán a kde je karta, je na spodu balíčku. I když jsem balíček vlastně důkladně zamíchal, tak jsme kartu udrželi na spodu. A teď vám ukážu, jak na to. Takže vlastně hlídanou kartu, pokud ji máte na vrchu, pro ukázku ji takhle otočím. Na provedení této kontroly karty budeme potřebovat znát overhand shuffle, jak už jsem zmiňoval. Ale vlastně první tah nebude klasický, že taháme více karet, ale budeme tahat jenom tu první, to znamená, že se chytneme palcem jenom té první karty, kterou stáhneme dolů a teď už používáme vlastně klasický overhand styl, kdy stahujeme více karet. Takto. A teď už máme kartu na spodu balíčku a jikon zase otočím zpátky. Teď si ji vlastně potřebujeme udržet na spodu balíčku. To znamená, že vlastně tady ze předu budeme pokračovat klasickým mícháním jako na overhand shuffle, ale ze spodu přiložíme takhle prsty, tím pádem stáhneme tu spodní kartu a to vlastně uděláme po každý vlastně na začátku, když začneme nový overhand shuffle, takže to bude vypadat nějak takto. Stáhnu a teď už vlastně pokračuju overhand shufflem, ale tu kartu už mám tady takhle na spodu. A když začnu nový, takže když takhle mám to ESO tady dole, přitáhnu si ho takhle dolů, mám ho na spodu balíčku a teď už pokračuju overhand shufflem jako obvykle. Takže tu kartu si vlastně můžete udržovat na spodu. Kdybyste si ji zase chtěli přehodit na vrch balíčku, tak to vlastně jenom otočíte balíček, otočí se to od diváka vlastně obráceně, aby pořád viděl vlastně tady tu zadní stranu karet, aby neviděl tady tu přední. A uděláte ten samý postup, vlastně stáhnete jenom jednu kartu, uděláte klasický overhand shuffle a tu kartu jste si zase dostali na vrch. Touto metodou si vlastně můžete pořád držet kartu buď na spodu balíčku nebo na vrchní straně balíčku, ale pořád mějte na paměti, že divák se dívá z této strany, tím pádem musíte pořád ukazovat tuhle stranu balíčku, aby neviděl, že si tady třeba přetaháváte nějak tu kartu. Takže vždycky, když budete měnit pozici, tak změnit i postoj vlastně, jak stojíte k divákovi. Tady vlastně pojedete overhand shuffle takto od diváka a tady to se otočíte, aby pořád divák viděl tu zadní stranu karet a nevěděl, co vlastně děláte. Takže si vlastně kartu můžete vlastně pořád přehazovat nahoru dolů, nebo si ji držet nahoře, nebo si ji držet jenom dole. To už je vlastně na vás. A to by bylo pro dnešek ode mě vše, já se s vámi loučím a těším se u dalšího videa, nějaký kontroly, falešní míchání a podobně. Čau! Nezapomeň nás sledovat na Facebooku, kde vlastně nám můžeš něco napsat, chudně nám ty otázky na Ask, my vám tam rádi odpovíme, mějte se krásně, čau!